sami sebe? Já bych pravdu řekl tak jo, protože po tom Baníku, po té facce, to jako, tam byly myšlenky různé, ale a myslím si, že jsme ukázali kvalitu a teď to potvrdí v neděli, no, to bude stejně důležité, méně důležitější. Když jsem vlastně tu atmosféru, ta byla úplně jiná než proti Baníku, tak myslím, že lidi třeba se chytli, že? No z naší strany neznačně, ale myslím si, že s Baníkem byla ještě větší, že oni udělali větší randál. Ale takhle, jako když ten celý stadion začal řvát, tak jako úplně úsiku, že mi vletěla na pozádech, jak nám lidé pak tleskali na konci, jak je to hezký pocit, no, ale škoda, že jsme to výsledkově nezvládli. Cítili jste od první minuty, že to nějak bude? Jo, protože oni nás ze začátku ani moc nepresovali, docela jsme se drželi na Boloně, ty šance přicházely, já jsem furt věřil, že ten gól dáme, ale bohužel, no, vždycky nám chyběl krok, nebo jsme to trefili vedle, prostě na to musíme zapracovat. Ta produktivita nás docela teďka na začátku sezóny trápí a to musíme jednoznačně zlepšit. Myslíte si, že třeba ten recept, se kterým jste šli do zápasu, takže v podstatě až teda na ty vstřelený góly samozřejmě jakoby se úplně vyplnil, že jste dobře presovali, potom ve středu hřiště jste sbírali balóny? Je pravda, no, že vlastně trenér nás na to připravoval, protože co jsme viděli na videu, tak žádné mužstvo je nepresovalo, všichni čekali na vlastní polovině, jak ten Vilnius, nebo tak se jmenují ti Estonci, a to Vajkáno, tak nepresovali a vlastně jak tím borcům dáte metr prostor, tak oni nás vás tam vyblagujou. Takže jsme se snažili hrát aktivně a myslím si, že to bylo, že to je dobrý recept na ně. No.